Dobrá, čusenečku dejka a dneska nejlepší videjko, dneska jdeš jenom maky. Čusík. A je tu i s náma Mia. Jak jí vzal ty nohy. Také už docela dost dlouho plánujeme udělat s maky pet tag. Jak dlouho, že vůbec? Dlouhou dobu, už bych řekla třeba ty 4 měsíce, co máme tohohle toho draka, ale nějak jsme se k tomu ještě nedostali. A vlastně od té doby, co jsme teďka měli takový menší výlet, tak Vendovi si to zalíbilo, takže to zkusíme. Proto jsme už konečně se rozhodli, že bychom teda udělali nějaký ten pet tag tady s Miou. A tak jsme se vás zeptali právě na Instagramu jakoby na nějaké otázky, jestli máte na Miu nějaké otázky, nebo co by vás ohledně mi zajímalo, viď? Bylo to fakt jako hodně, dávali jsme to tam dvakrát a jako no mrtě toho je. Nicméně jak se asi o to vrhnem, Mia, než nám tady usne, mě tak přijde doma, my jsme teďko stíbili venku a no. Je to tak trošku na ní vidět. Proto bych asi řekla první otázku a bude to ohledně toho spaní, že někdo se ptal, že jak dlouho Mia spinká přes den. Co si budeme mopsové, fakt spí hodně dlouho. Hodně. Hodně dlouho a myslím si, že Mia, kdybychom nešli na záchod nebo si pro jídlo nebo tak spí 24 hodin. Myslím si, že si to užívá. Mě mi teď hlavně dostává to, jak Mia na nás kouká, že co se tady sakra děje, proč tady na nás koukáme. No. Mia hrozně ráda štěká do zrcadla, jo, by the way. A taky hrozně ráda otravuje, takže super, máme tady hnedko otravovací scénu a s tím, že bude teďko štěkat do zrcadla. A nicméně ještě se zapomněl říct, že pokud byste chtěli nějaký takovýhle další podobný pet tag, pokud budou nějaký ještě další mý otázky, samozřejmě můžete hodit like a můžeme natočit ještě něco dalšího. No, já nad tím přemýšlím, že si se teďko koukám na ty otázky, ale asi bych to viděl, že na základní otázky. Kolik je Mie? Tak, teďka jsem to počítala a za chvíli bude teda 7 měsíců. To je šílený. Rychle to utíká a u nás je necelých něco málo přes 5 měsíců. Jo. Teďka by bylo někdy 5, takže tak no. Už to bude za chvíli půl roku k Vánocům. Další ještě základní otázka, nebo spíš otázka, rovnou to řeknem, je to teda mopsík, kdyby někdo z vás třeba jako netušil, co to je za rasu. A má klasickou barvu cappuccino a Venda to teďka úplně, to říkat nebudu, jo, ale strašně se rád tím vychloubá, že je to barva cappuccino a že má kafe. Ještě jedna taková, ještě třetí, taková krásně do třetice otázka základní, kterou jsem tam jako sice teďko nenašel, ale nevadí. Proč zrovna mopsíka? Protože hodně lidí se nás ptalo, že jsme chtěli korgiho s maky. A proč jsme si teda pořídili mopse? Korgiho, když jsme si ho hledali, tak korgiho nikde neměli na stanicích a všude byl strašně dlouho jakoby zamluvený a tak. Takže pak už jsme spíš hledali úplně cokoliv, takže jakákoliv prostě rasa. A z ničeho nic Venda našel jakoby tohodle toho mazlíka, takže jsme si nakonec hned jeli druhý den pro tohohle mopsa. No a vlastně tady Mia tam byla ještě se svojí kámoškou jednou a hrozně se nám úplně totálně zalíbila, protože hned jak jsem já tam dal vlastně k ním dvou ruce, tak Mia, ta po mně úplně totálně vystartovala hned jako, že mě jde uvítat úplně, někdo nás přišel navštívit, no a nechci nic říkat, ale od té doby my říkáme, že Mia je vítací pejsek, protože jde úplně ke všem lidem, jo, který total potká. Ona prostě fakt vítací, někoho potká a hned jdem se přivítat. Když jsme teďka u toho vítání, tak máme otázku, jak se snaží s ostatníma pejskama. Mia, když byla menší a vlastně jsme s ní obecně začali chodit ven, tak se pejsku dost bála, vlastně i štěkání a takhle strašně moc. Teďka s tím má jako trošku problémy jakoby furt, ale řekla bych, že spíš by strašně k ním chtěla, jako k těm pejskům, ale ne každý, že jakoby na ty psy je. A navíc ani nemáme rádi moc Vendu, jakoby když obecně jakoby psi pouštíme jako k Mie, protože nevím, nevíte, co od toho psa jako obecně čekat, takže když je to nějaký malý raťafík, tak proč ne? A neštěká hlavně, nemá ráda čivavy, to jsme už zjistili, že nemá ráda čivavy a takový až moc jako velký psi. Vlastně s tou čivavou musím už vzpomnout na minulý vlog, kdy jsme byli na výletě. Tak jo, Mia se tam s ním mám porvala. Tvoje oblíbená hračka. Nejoblíbenější bych řekla, že všechno, co píská, samozřejmě, ale nejvíc, co můžete slyšet, vy videí, tak není to tohle prase, jo? Je to tenhle ten sloník, toho hodně často slyšíte ve videu, ale jinak obecně všechno plyšový. Asi skype strašně hrozně ráda přetahuje, to je šílený. Spí se ráda rve. Máš nějaké kamarády, tak samozřejmě museli jsme seznamovat se psema, co má moje sestra. Jo.
Ta má velký, teda fakt jako velký dva pejsky a musíme říct, že čím dál tím je to lepší, tu velkou bílou, tak má jak mamku a nevím, vždycky prostě je strašně utahaná, musí za nima všude bejt a je to taky jako kouzelný k těma jako s těma pejskama, když s nima může bejt jako bez vodítka, úplně v pohodě. Takže je to jako fajn, takže má kamarády. Jak hlasitě štěkáš? Mia hodně ráda štěká, ale nejradši štěká do okna, protože to je to nejlepší, co může bejt. Jo, když vždycky máme otevřený okno, tak tam slyší nějaký hluk, jestli děti nebo někdo mluví, či auto, tak vždycky na to jako štěká, takže to je taky pecička. A nebo když začne padat listí, nebo začne pršet, slyší kapky, tak no, začne štěkat. Ale jinak Mia jako skoro vůbec jako neštěká, že by to byl nějaký hodně uštěkaný pes, to jako asi ne. Takhle jako v pohodě, že není jako nějaký extra problém. Jestli Michu necháme vykastrovat. Nejdřív jsme původně, jako jsme si říkali, že asi jo, ale uvidíme, jak Mia obecně na to bude reagovat, protože ještě nám nehárá, takže uvidíme, jak na to bude reagovat, protože ne většinou malí pejsci na to jako reagují v pohodě. Takže se necháme překvapit a pak uvidíme podle situace. Mám já ráda koupání. No, jak to vysvětlit? Až moc. Vždycky, když se jdeme já nebo Maki koupat, tak vždycky zapneme vodu, nebo vlastně kdykoliv zapneme vodu, tak mi asi z toho může podělat, protože jo, voda, nebo prostě Maki jde jenom zalévat kytky, tak mi já hned rychle, jo, já chci u toho být taky, já chci, nebo Maki má takový stříkátko, nebo teda rozprašovač, jo, ale koukejte na reakci mi, když já tady začnu jako stříkat rozprašovačem. Ohodil mě. Většinou Mia hrozně ráda prostě chce, aby jsme jí stříkali do pusy, no zní to divně. No prostě jednoduše má strašně ráda vodu, ráda má koupele, ráda se koupe, hlavně když na ní může týt voda. Takže ze sprchy klasika, prostě když na ní, ježišmarja, no dáte vodu, tak to je nejlepší, co může bejt. Takže už to vidím, že zahradní rozprašovač bude pro tebe ta skvělá hračka, viď? Dokonce tady byla otázka, jaký Mia má pelíšek a my jsme ho tady rovnou připravili. Má takovejhle velký pelíšek, až na to, že vždycky tam má takhle danou deku, kterou Maki má. A jo, takovýhle krásný pelíšek, vlastně úplně ideálně to je pro ní stačí. Já si pamatuju, když jsme jí to pořizovali, tak ona v tom byla asi takováhle, jo, možná. A jo, teďko už jako fakt se vejde do toho úplně kompletně celá, ale jo, ideál. A je, už začíná odlizovací fáze. Mia trošičku už začíná poblizovat. Co mám já nejradši k jídlu? Granule nebo nějaký maso? My dáváme granule zatím jenom granule. Co se týče pamlsku, tak no, jak Maki říká, všechno co smrdí, ale nejradši má asi takovýhle tyčinky. Bubolí tyčky. Ano. A to stačí, jenom když to takhle tady ukážu, Mia už to začne větřit a už si to vezme a vypadá s tím, jako kdyby měl cigáro. S tím se váže další věc, strašně bere vajgly do držky. Jo, občas jí říkáme, že taky vypadá trošku jako feťák. Cigaretový pes, jsem myslel. No a taky to takhle bych jako řekl, že teď vidíte, jaký váže jsi to musela překazit. Chtěl jsem říct, jaký je teďko vodní klid, jo. Protože ona tady teďko si vzala v krásně tu tyčku. A teď už jí nechce! Chápete to? Jinak, proč se vlastně jmenuje Mia, tak nevím, nám se Mia celkem líbilo. A chtěli jsme něco, co je krátký a takový hezký. A zároveň, kolik váží kilo? Teďka nedávno jsme jí vážili a už má skoro 8 kilo, takže je to pěkný váleček, takže ve videu, nebo na tom výletu se pěkně pronesla. A tak jako furt je to jako by podle mě v normě, jako nejde nějak, jako že by měla nějak extra hodně kilo. Samo o sobě na ní to vůbec jako ani podle mě ani není vidět. Nepřijde mi, že by měla nějaký fladíky, takže pohoda. Jestli mi já slinta. Moc ne. Moc ne, ani když jako volizuje, tak ne, ale už je to taky po nějaký době to strašně nepříjemný, ale ona brutálně fakt jako volizuje. Jo. Hrozný. Pepe šílený. Prostě, jako já jsem s tím byl jako smířený, když jsme si chtěli pořídit mopsíka, že jsem někde četl, že oni jako hodně volizujou, ale nečekal jsem to v takový míře. Jo. Ještě otázka, koušeš Vendovi a Maki boty nebo pantofle? Když byla štěně, tak měla brutálně strašně ráda boty, jako myslím bačkory. Ale musím říct, že teďka už moc, jakože to nekouše, má jediný, co má oblíbenou jedinou botu, tak je Vendova bývalá kroska.
Krokska. A jinak boty ne, ale co má ráda, tak jsou tkaničky od bot. Takže ty jako ráda božužlává, takže boty musíme mít jako úplně v jiný místnosti, kam ona nesmí, protože bychom asi už ty boty neměli. A nebo taky tkaničky od kalhot. Ty má taky úplně totálně strašně ráda. Stačí, když jí dáte na gauč, ona, no asi tam vyskočí, že jo? A prostě ona si chytí tkaničku a je klid. A co se týče ještě těch bot, tak v poslední době si oblíbila mojí pantofli jednu. Teďko občas jako fakt jako vím, že mi ji občas jako prostě brala a já jsem se s ní musel kvůli tomu i honit. A jo, tak nějak jsem si vzpomněl na to, že vlastně když jsme byli, nebo když byla Mila malá, tak vím, že ten nějak ten první týden jsme jí pořídili takovouhle botičku. A moc si už nevšímá. Už ne, no. A jedna z posledních otázek tak je ohledně toho, jestli s náma Mia spinká v ložnici nebo v posteli nebo tak. Tak nespí s náma, spí vždycky v kuchyni, kdy je jakoby přes noc jakoby má zavřený dveře, aby tam měla klid, má pelíšek, spinká tam sama. Musíme říct, že už odmala si jako zvykla na to, že předtím jsme ji vždycky měli, vlastně měla ohraničené místo, když ještě byla malá, nikam vlastně jsem neskočila, nedoskočila nic. Teďka už je taková velká, takže je hezky v celý místnosti, může si tam dělat vlastně co chce, má tam své místo a do postele jí bereme maximálně třeba večer, když se chceme koukat na nějaký film a ještě není tak pozdě, tak jí sem vezmeme a spí s náma chvilku, ale není to vyložení, že by s náma spala celou noc v podstatě. Ale má to ani nějak jako ani extra nevyžaduje, že by tady jako chtěla s náma chrápat, má fakt už je hodně naučena na to, že když jdeme spát, tak jí normálně vezmeme pelíšek, šoupneme jí do pelíšku a... Dáme jí pusu na dobrou noc, řekneme dobrou noc, Mio, a zasnem. Zavřeme dveře a je to hotový. No a na závěr poslední otázka, jak se teď, Mio, máš? Je to vlastně poslední otázka, která byla napsaná u příspěvku. Jo. A řekla bych, že momentálně spokojeně. No nic, to je asi všechno. Jakoby těch otázek je tam samozřejmě daleko víc, ale to jsou takový ty jakoby klasický otázky, které by vás asi nejvíc zajímaly. Možná někdy v budoucnu, když jsme hodili třeba ještě znova na Instagram, který máte když tak tady takhle snad pod náma, tak bychom když tak hodili právě třeba nějakou otázku, jestli třeba máte ještě nějaký jiný otázky na Miu a jo, třeba někdy uděláme pokračování. Takže asi se uvidíme někdy příště u dalšího vlogu a zatím čus! Čus!